Zdravím vás, já vás vítám u nového videa Rebuild Season, přeju všechno nejlepší do nového roku. A dneska se tady pustíme k rozbalovačce, máme tady pár balíků, tady nám potuní Apollo, tak uvidíte, co tu máme za upgradey a když tak můžete pořídit také. Mám tady nožík, takže my tady rozbalíme nůž a jdeme otvírat balíky, takže mám tady první balík, toho jsem schánil hrozně dlouho, že to byl trošku problém, to jsem nemohl najít. Takže nádhera. Je to docela homemade balený. Máme to tady, takže to rozbalíme. Nice. Otevřeme to. Nádhera, hoši. Nádhera. Máme tady karburátor. No, já potřebuji jehlu. A neměl jsem. Tak ji mám tady. Jehla tam je? Tak to je pecka. Když ho dám dokupy a bude to dobré. Nádhera. Od benzínu trochu. Takže tu máme karbec. Teď se pustíme k druhému balíku. Ten mě zajímá teda víc. Ne na funkčnost, ale na estetiku. Ten si rozbalíme. Tak, už jsme se dostali decentně dovnitř, to protrháme jenom, nádhera. Krabice jak smíňa, jdem to otevřít. Tak, super. Jo, koupil jsem si akcerbisy, blástry, krytý páček. Docela v pohodě jsou, vypadají pěkně. Musím vymyslet uchycení, ale to nevadí, se drcvasky to řeší. Dobré, takže otevřeli jsme si nový karbec, blástry. Díky za zhlédnutí videa a mějte se u dalšího Rebuild Seasonu. Zdarec.